Čau, jmenuji Funk a dnes vás vítám u mého prvního souboje Beybladeu ze serveru CBBHek. Dneska proti sebe budou bojovat Cosmic Pegasus V105 R2F verze Hasbra proti Fangleonovi 130 V2D rovněž verze od Hasbra. Launcher používám Revap od Hasbra a vlastně arena je Striker Stadium Beyblade Metal Masters. Tak, v prvním kole vyhrál Fangleon. Taky vyhrál Fangleon, je to 2-0. Počkejte, musím. Dobrá. Třetí kolo taky vyhrál Fangleon, ještě nikdy jsem ho neviděl, že by dal Stadium out. Promiňte. Tohle vyhrál Cosmic Pegasus, skoro je 3-1. No a poslední zápas taky vyhrál Cosmic Pegasus, nicméně konečným vítězem je Fangleon. Doufám, že se vám video líbilo, lajkujte, odebírejte a komentujte na CBHek. Další moje videa, ahoj.